Čágobelo šílenci! Já jsem Jozy. A tady je... Ty. Ano. Tento video jsme si už točili jednou, ale... Taky nepovedený, takže teďka točíme úplně nově na webkameru, což jako není moc kvalitka, ale... Lepší než na mobilu. No, a budou i lepší videjka, protože si pořídíme na půl videokameru se stativem. Ale jako musím vstupovat, protože já to potřebuji upravit, protože tam nejsem moc vidět. Jo. A teď už tam nejseš vidět vůbec. Takže a tohle je naše jakoby první uvítací videjko, aby jsme se jako... 5 tagů o nás. Faktů. Tagů. 5 faktů o nás. Okay. Budeme točit, řekneme vám ještě, že budeme točit různý challenge, blogy, otázky, let's playe, tagy a já nevím, co ještě dál je. My něco po sebe myslíme. Jo. My jsme řekli tohle. Co tam je za náma? Už nikdo. Ale ty nás moc nebudou rušit. Tak začni Popy o těch faktách. Je mi 23. Nenávidím Vojtu Sejru. No. Byli vydáte. Nebudu dát adresu, protože to asi Josef by měl taky. Stejný. Jsem nekuřák. A mám rád... Sex! Ty prase! No, ještě jeden fakt. A mám rád četbu. To je 5 faktů o našem Popim. Tak, a teď já 5 faktů. Bydlím taky ve Žďáře, stejně tady jako Popy, nebudeme říkat přesně kde. Třeba když budete chtít posílat nějaký jakoby balíčky a tak to vám napíšeme do zpráv na Facebooku. No, takže pocházím ze Žďáru, to je první fakt. Mám rád zpěv. A chodím do folkloru, no. Na YouTube mám pár videek jako se zpěvem, ale to je takový nic moc. Jsou to tyhle 3 fakta zatím. Je mi 15 let, i když všichni mě jako typujou víc. No a taky nenávidím svou ségru. To je ještě jeden, kámo, musí přidat. Na co? Máš 4 teprve. 5. 4? No tak, a Popy je můj nejlepší kámoš. Ten as, nevím, kdy to bude, protože Rozjebe chodí do školy, A Popy do práce. takže má mít málo času. A když nebudeme stíhat, tak třeba každý prostě natočí jedno video. No, třeba Ask, dejme tomu. Ask Popy nebo Ask Jozy. A balíčky se budou asi rovnou posílat tady k Zimu, protože to bude asi nejlepší všechno, co budete chtít poslat, posílíte na adresu. My to občas chodně naskládáme, uděláme prostě rozbalovačku. Budeme číst dopisy a tak dále. No. A tohle je teda asi o nás. Všechno. Tak a my se s váma loučíme při dalším videjku. Pokud se vám líbilo, můžete dát tady dole odběr. A like je povinnej. Jo. Tak já se loučím. Čau! Čágovelo